Vazba byla podána pro dva vazební důvody, a to vazební důvod koluzní, písmeno B, paragraf 67, písmeno B trestního řádu, s obavy, aby neovlivňoval možné budoucí svědky, a podle paragrafu 67, písmeno C, z důvodu, aby, nebo z obavy, aby nepokračoval nebo neopakoval spíš tedy tu trestnou činnost. Soudkyně vyhověla vazebnímu důvodu podle paragrafu 67, písmeno B trestního řádu, tedy aby svědky neovlivňoval z této obavy, a obě strany si podali stížnost proti rozhodnutí. Takže z tohoto důvodu byla volena vazba, ten vazební důvod podle paragrafu 67, písmeno C trestního řádu byl zamítnut.